Čau, Lepčo. Hezká. Co by ty vole, ty jsi borec! Ty vole! Kartu! Kartu, ne! Za sebou se to vydává! Nechto čekat. Se vyrušuje! Proč jste mi to dávají? Pojďte v rádu! Pojďte doma! Drifto, ať to skočí Luky. Ať to skočí Lukšo. Kasu. Vodí, vodí, nemají golmana, tak to bouchni na bránu, ty vole! Yeah! Yeah! A půlovej bez kozě. Druhá, druhá. Kuba tam je volnej. Kuba úplně sám. Hey!
Sporně David! Vidně jsem na stranu, je to neprokopává, to nemá sen. Je tam! Podávám.